Tak a pokračuje druhá část videa z břidličnatého dolu u Vítkova. Tak my se vrátíme. Ježiš, kam jsem to vlez? A rychle to projdem. Tady je pramínek. Pěkně to proudí ve štole. Opět krásně hladké stěny. No, teďka koukneme do této štoly. Tady jsme nebyli. Opět krásně hladká břidlice. Tak a máme tu slepou s malým jezírkem. Tady je černá voda. Co to bylo? Kapka. Vypadalo to na žábu. Co by tady dělala ve štolách? Je to krása. Takovýhle břidlice pokrývačské, slavné mezinárodně. Dodneska máme ty nejlepší břidlice ve světě. Tady už je voda. Krásná stěna. To je výška snad 8 metrů, 10 metrů nad náma, dobývaná plocha. No, kam se dostanu, ještě to jde, ale... Tady je úzká chodba. Číslo 9. Opět krásně hladké stěny. Je ta pravá. A vypadá, že je slepá. Takže otáčku dáme. Ježišmarja. Je dobré, že tu jsou vysoké stropy, že se nikde nebouchnu do hlavy. A to je výborný. Bezpečné celkem. Trochu zrychlím. A co někam dostaneme dál?
vysoké chodby, vysoké, široké stěny. Tady máme potrubí, že by odvodňovací původně. Tady máme naskládané břidlice. Tak uvidíme, kam se dostaneme dál. Po těchto pěti stolách. Opět krásná plocha. Ježišmarja. Takže rychlým. Tak a jak to vypadá tady, pro boha? To je slepá. To jsem nečekal, že tady je slepá chodba. Tím pádem jsme prošli veškeré chodby tohoto dolu na břidlice ve dvou videích. Nevím, co je tady tohle. Vybudovaná do skály. Nahoře je ještě stupeň s chodbou. Na to bych musel mít zebřík. Takže to mě asi nečeká. Ne, to nikam nevede. Tady je nejširší prostor. No, nezaberu samozřejmě baterkou. Tady je hák, kdyby se chtěl někdo pověsit. Haha. Au. Opravdu nádherné. Dobývací prostor na břidlice. Krásný důl. A další dva jsou přístupné s průvodcem.
Vítkova a u Odry města. Jinak je jich tu snad 60 štol. A toto je jedna z nich. Už vidím světlo. Vypadá, že jsme nezabloudili. Zvládli jsme to. Tak. Tady máme koleje. Kolejnice. Ej, hop. Tady už je teplo. A teď se mě zamlží objektiv teplem. A mám po ptákách. Jako vždy. Tak a je po. A i ty železné sloupy nenatočíme. A máme tu mříž. Jak se dostaneme ven, to neví nikdo.